A jestli to nebude do odpoledne hotový, tak si mě nepřejte. Jelen plové. Dobrý. Co je? Dobrý den. Dobrý den. Co pro vás můžu udělat? Já hledám práci nějakou. No, sorry, máme plný stavy. Aha. Dělej! Škoda, protože já jsem odborník na dřevo docela jako. No, odborník na dřevo je dneska kdejakej blbec. No, ale já třeba podle Čechu poznám, já nevím, druh dřeva nebo stáří stromů a tak. Jo. No. To si ze mě děláte legraci. Ne, opravdu, to si mě můžete vyzkoušet. Aha. Aspoň bude legrace. Ale po slepu. Samozřejmě. To já jsem vybavený, já takhle. Zavážeme. No, klidně mi se můžete dát nějakou fošínku. Chytni to. Už? Už. No jo, to je dub. Doubeček. Stáří stromu takových 70 let. Můžete to otočit? No jo, jižní cíp bobínskýho pralesa. No ty vole, já zírám. A můžeme zkusit další. Vezmi to. Tak, máte tam další. Jo. A borovička. Borovička stáří takových 55-60 let max a vyrůstala na nějaký návětrný straně. Můžete to otočit? No jistě, otoč to. To jsem zvědavý. Jasně. Severní strana Krušnej hor. Dojdi pro účetní, pro Procházkovou. Chviličku nám vydržte. Ano. Teď to bude opravdová specialitka. Těším se. Paní Procházková, lehněte se mě na pong. Nebojte se, bude legrace. Já vám dám dvojitý prémie. Tak, fošínku máme. Aha. Když tohle uhodnete, tak vás beru. No, tady si teda nejsem jistý. Můžete to otočit? Jistě, okamžíček. Tak. A můžem. Jo, dobře. Jasně. Vy jste si ze mě chtěli udělat srandu, já jsem to poznal, ale jsou starý dveře od hajzlu z rybářský lodi.